Víš, co máš dělat, že? Jo, jasně. Kašlu. Tak jsem tady zas. Ale přežil jsem to 9 let, přežiju to i dneska. A když si to tak vezmu, tak ta základka byla celkem řádová. Třeba to najdu stále dopadování s učitelem. Jaký network a podrazil jste to? Prostě jsem to slíbila a prakticky to nevyplníte, to je úplně jako strašně. A jak můžeš vědět, že se to nesplní? Nebo taky klasické sázky, kdo vyhraje fotbal. Pane učiteli, zítra derbíčko hraje Sparta ze Slavy, vsadíme se? Jo, můžeme se vsadit, tak o brambůrky, co? No, proč ne, můžeme o brambůrky. Tak můžeme, taky. Je to konec a Sparta dokázala otočit derby na Slávy. Tak co, pane učiteli, dobrý fotbalek včera, ne? Jo, celý fotbalek. Tady máš ty brambůrky. To jsou všechny toto. No jo, s panem učitelem je sranda, ale nechápu, proč říká pořád to samé dokola. Pane učiteli, píšu dneska. Proč? Kdy mi vrátíte ty peníze za to šerupu, pane učiteli? Proč? Kdy se prošli budeme fotit? Proč? Třídnické chvilky byly taky sranda. Měli jsme tam takzvané pravidlo 5. Jste zase jako všichni, nebo co? Kde jsou všichni zase? Tak je to vždycky, pane učiteli. Je to tvrdý, pane učiteli, je to tvrdý. Tak ale chápu, ne každému se chce stávat na 7 ráno. Ale online výuce, to byla sranda, jsme stávali minutu před hodinou, anebo taky nedávání pozoru při hodinách. Nefungující mikrofony. Tak, tomu uvěří blbci. Nebo spaní. No a když jsme se vrátili do školy, tak měli někteří problém si zvyknout. Ale i přesto nás mají učitelé moc rádi. Takže neučíte se, nepracujete, pořád jste na mobilech, neustále vyrušujete. To je asi všechno. 9B, to je banda. Marně povídat. Jeden neumí, druhý nic nemá, třetí všechno zapomíná v šatní skřínce a lítá si. Čtvrtý chodí každou hodinu 2krát čurat. Marná sláva. Opakuje se samozřejmě to, co každé pololetí. Máte za úkol vypracovat čtenářský list, přečíst, zpracovat 1 knížku a zase 3/4 třídy to nesplnilo. Takže počítejte s tím, že i když jste na konci 9, tak všichni tu velkou 5 dostanete. Dělají si z toho holubník a do němčiny nechodí. Ale výtvarze jsou pořád na mobilech. Ta 9B, to je naprosto nemožná třída, protože já se tady s nima snažím zpívat písničku. A oni odmítají zpívat. To je katastrofa, to je tak nehudební třída, takovou jsem ještě nikdy neměl. Tak zase nikdo nic nedělá. Po přijímačkách jenom tady spíte. Jančík, co tam dělá? Jenom chcete chodit na záchod a nic jiného vás nezajímá. Hned si napíšeme test. Zdržuju furt, tady vysedávají na oknách,
Dělej bordel. Jo, deváťáci, to je ta parta, co si neumí navolit a potom tady žadonijou, že chcou dvojku. V jádru jiná žijou všechno, krom polévek, to si vymýšlejí, to nechcí. My máme s něma problém. Sladké mají rádi. A v chemii jsme taky vždycky váleli. Minulou hodinu jsme probírali karboxylové kyseliny. Co mě o nich řeknete? Nevím. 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 Úkoly měli taky vždycky hotové. Hej, máte někdo ten domácí úkol? Míša! Ale některým to bylo jedno. Tak úkoly, pojďme, doma. A vy dva vzadu jako co? Cože? No jo, klasika. Ale to, aby nejeli nabírat, to by jim tak jedno nebylo. Ale tak já si jim nedivím. To, co jsme zažili, to by se mělo zapsat do pověstí českých. Třeba opékání pekáčů. V tomhle případě rohlíků. Dobré to je, ano. Dobré to je. Pekáček asi ještě opět. Pekáček. Nejsi. To radši ne. Nebo úžasné verbování pana učitele Krouska. Naše slavné hraní volejbalu. Formálně ty proč to nechytil? Nemám. Proč to nechytáš do Jsme se taky podívali na projekt Lepší si svou školu, kde jsme chtěli gauč na naše patro. První jsme to zkusili po dobrém. Teď nebo nikdy. Konečně váše. Na to jsme čekali tak dlouho. 9 let. Co tady děláte jako? Myslíš, že Co tady děláte? Co, omlouvám to. Počkej, to si děláte srandu, ne? Okamžitě o nás se navrch. Jo, tak ne. Prosím. Tady nemá co dělat. Co tady děláš? Proč kradete gauč, když můžete mít svůj vlastní? Jak to myslíš? No, může mít svůj vlastní gauč, podívej. No, ale to se moc nepovedlo, tak jsme to pak pojali v trochu větším formátu. Přečti to. Gauč. Ano, správně, gauč. Takže ty, chlapče, ty budeš volit pro gauč, je ti to jasný? Ano, budu. Nebo si ty i tvoje rodina uděláte krásný výlet do našeho pracovního zařízení. Je ti to jasné? Ano, pane. No i přes všechny problémy se s vámi loučí 9. B. Ahoj. A já jdu vypisovat. No jo, klasika. Co jsem tam říkal? Pane učiteli, a dneska je derby? Jančíku, buď ticha. Tak mu jdu. Mám to natočené, pane učiteli. Nic znovu.
Nikdy. Pane učiteli! Nebo naše sásky s učitelem. To bylo hrozný. Jsem tady zas. Neučíte se, nepracujete, dobře, stop. Už? No ale tak... Mám. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one. Holky, myslíte si, že zahrají režim nerušit? Pane učiteli, jsem na vánoční vesíce! Pojď sem, baby, dělej tu minžu teď a tady, jedeme hotový. No prosím, to postavíme. Tondo! Ale já jim se sebe na tom zkusím. Jedna to má ještě to No, planťák vyjel pecka. Tak já jedu a jeden gačky a jeden. Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.